Dobrý den, jmenuji se Filip Barták a pracuji ve firmě Megapixel. Fotoaparát, který zde vidíte, se jmenuje Panasonic Lumix DMC LZ10. Společně s ním najdete v krabici také USB kabel pro propojení fotoaparátu s počítačem, AV kabel na prohlížení snímků na televizi, dále jsou zde přiloženy dvě tužkové baterie a poutko na ruku. Nechybí zde ani český návod, záruční list a CD se softwarem do počítače. LZ10 je zajímavý, dobře vybavený kompakt. Disponuje snímacím senzorem o rozlišení 10,1 megapixelů a velice povedeným objektivem Leica, který začíná na širokém ohnisku 30 až 150 mm, což odpovídá pětinásobnému zoomu. Objektiv je také vybaven stabilizací obrazu, která napomáhá udržet v horších světelných situacích snímky ostré. Na zadní straně přístroje je 2,5-palcový displej chráněný proti odleskům, zajišťující dobrou čitelnost na přímém slunci. Další příjemnou funkcí je pokročilý automatický režim Intelligent Auto, jež zajistí správné nastavení pro každou situaci. Tento kompakt je také vybaven mnoha scénickými režimy. Všechny tyto vlastnosti napomáhají jednoduchosti a přehlednosti ovládání. Proto je také takový kompakt vhodný, hlavně pro člověka hledajícího jednoduchost společně s dobrou funkční výbavou a spolehlivostí, že fotoaparát dokáže udělat dobrý snímek i za nestandardních podmínek. Jako příslušenství, jež si můžete vybrat na našich webových stránkách www.megapixel.cz, by jsem doporučil zakoupit vhodnou paměťovou kartu a pouzdro pro tento malý a tenký kompakt.